Takže čus lidi, já vás vítám po dlouhé době u dalšího videjka. Dneska si zahrajem Tower of Hell na Robloxu. Neptejte se, co mám za tapetu, prostě žádnou nemám jinou. Takže po dlouhé době, už třeba po týdnu, po 2 týdnech, co jsem nevydal video, tak si zahrajem Tower of Hell a omlouvám se, že jsem nevydal žádné videjko, nebo to prostě takhle ne... to vyplouvat. No, prostě se omlouvám, protože jako proč se mi to furt vypíná, what? No konečně. No, nebudeme to tady řešit, jdem zahrát Tower of Hell. Yes bro. Hej, já si to furt vypíná. Já to nenávidím. Prostě. Notebook. Konečně. Tak, co jsem chtěl říct, jo. Já si to bro. Po dlouhé době. What? Proč mi nejde hýbat, co? Počkejte lidi, já to musím nějak vyřešit, porešit. OK lidi, už jsem to porešil, takže už to je v chillu. Jo a jdem skákat, už jdem prostě skákat, už to neřešíme, jdem skákat. Máme 2 minuty, jsem trochu nedomyslel, ale to je jedno. Hop, hop, opa, opa. To stihnu, ne? Do 2 minut. Doufám. Boom. A to přeskočím, boom. Dobrý, jsem tady. Oh shit. Jo, jsme tady. A můj krk mě bolí. Děláte prdel, ne? Oh shit, ne. Ty kokos. Jsem tam skoro byl, ty kráso, jsem chtěla říct. Pojď. Pojď. A prosím. Tak, bum. Teď nesmím umřít. Jestli umřu, tak umřu v realitě. Dobrý, jsem tady. Já se trochu bojím a nemám moc času. Už. Ty vole, teď jsem mám spadl. Štěstí. Proč ten typek jde zpátky, what? No asi flexi, protože už tam byl. Jo, jsem tady. Děláte si prdel! Ok, ale nespadl jsem úplně dolů, to je dobrý. Čekám před koncem, co musím zvládnout. Ale stíhám to, prosím. Aha, já mám skočit tady, já jsem skočil ve prostřed, jsem debil. Yes, máme 7. win. Boom. 7. win. A ještě musíme čekat 20 vteřin. Jdu tancovat zatím, počkejte. Tady. A jo, to je ono. Já se ještě podívám, co tady máme za ty kroužky na kebuli na hlavě. Ne. Nemůžeme jenom takové, co tohle. Jo, tohle se nechám. Shit, už to začíná a
mít tohleto? Jo. Tohle nemůžu. Ale můžu mít tohleto a tohleto červený. Já jsem nechal tohleto tancovat. Okay. To vypadá aspoň hustě. A tohle je poslední kolo, protože už další nestíhám, protože nemám jako moc času. Nemůžu natáčet jakoby maximálně 11 minut. A kdybych natáčel třeba 15, 18, tak mi to vymaže to video YouTube. Nevím proč. A asi protože mám notebook. Ale i tak na tom není nic špatného, what? Nechápu to. Tady nechci spadnout. Jsem zaspíval, spadnout. Tak. Trochu čituju. Ale nevadí. Prosím, dobrý. Kule. Jsou ty medicíny, prášky. Hop. Hej, neříkej mi, že tam budu druhý. Doufám. Možná první. Ne, jsem čtvrtý. Ne, jsem pátý. Ne, šestý. Jsem šestý. Bum, jsem tu, bro. Stihnu ještě jeden, už asi ne, už, nebo já to stopnu, až bude další kolo, tak se vám ozvu. OK lidi, OK, jsme tady zpátky na světě. Proč mi zase nejde chodit, ne. Jo, už dobrý. OK, ale musíme rychle, aby jsem to stihnul. Bum. Bum. Nesmím spadnout. Co? Já jsem se bugnul? What? Co to? Už tam nervy, pomalu, jako. I když to byl první skok, tak už to nervy, ano. Přesně tak, lidi. Yes, dal jsem to. Dobrý. Počkáču, co se jdem projít. Zase mi to nebo mám nějaký větší jump. Ale se mi asi jenom zdá. Kámo, hej, stačí, neděj na mě tlaky. Hej, přestaň. Já chci jet bomby, bum. To byla bomba, right? Teď to potřebuji nějak neobčurat, počkej, já si zapnu shift lock. To obchčil? No, nějak tak je to slovo. Ty krásný, dobré typy. Ne, sorry, nechtěl jsem říct. Typy! Teď jsem to řekl fakt. Ne. Jestli spadnu, tak ukončuju video. Sorry. To jsem neudělal na schvál. OK. A to zapnu. OK lidi, dokončil jsem to. Sice jste to neviděli, ale musel jsem to stopnout, aby prostě jsem měl čas to natočit, aby se to nesmazalo to video. OK, dám si pro poslední checkpoint this. Boom. Teda ten, mám odznak yes, takže pokud se na tohle video takhle, se postavím od vedle typka, pokud se na tohle video líbilo, zanechce tu like, zanechce tu odběr a zanechce tu zvoneček, aby vám neuniklo žádné nové videjko. Takže mějte se krásně, skládejte básně a u dalšího videa zase čus, mějte se.